Originální parkour mapy v Minecraftu se fakt jen tak nenajdou. A když už konečně nějakou najdu, tak ji prostě musím natočit. Vidíte, že u dalšího videjka zase z dalšího Minecraftu. Dneska tady máme lidi minihru, která se jmenuje Beat Jumper 2. V té minihře jde o to, že my v podstatě budeme muset skákat do rytmu, do kterého se budou objevovat bloky. A jelikož asi mě znáte, jak já fakt jako jsem úplně totálně jako mizerný, co se týče parkouru, tak si myslím, že pro mě to bude fakt jako velký peklo. Já to nebudu vůbec zdržovat, pokud se vám bude videjko líbit a chtěli byste ještě tak pokračování z té mapy, tak hoďte samozřejmě like. Mrkněte se ještě tak samozřejmě na můj merch, máte ještě tak dole popisku videjka, a nebo se samozřejmě mrkněte na můj Instagram, který máte ještě tak teďko tady pode mnou, a hoďte mi tam follow. A tady na začátek je super, že máte interaktivní takovouhle tabulku, ale pojďme teda dát play a máme tady podle mě asi spíš nějaký takový menší tutoriálek a kámo. Pořádný beaty už tady slyším. Let's go! Počkej, jdu se to i počkej, už to busy. Je, wait, počkej. Tohle bude ještě docela zajímavý. Dobře, takže vždycky slyšíte nějaký ten beat. Tak vždycky na to nějaký to pípání, když to pípání skončí, tak v podstatě se přehodí tyhle ty barevní bloky. Což je docela jako zajímavý, že v podstatě fakt si musíme dávat pozor na ten beat a když v podstatě uslyšíme to pípání, tak hned instantně musíme přestat a musíme prostě si dát pauzu. Ale teď to vypadá jako celkem jako cool, počkej, teď dokonce už musíme přeskakovat jakoby uprostřed. No tak tohoto kámo bude trošičku jako docela dost velký pain. By the way, je tady teda až 40 checkpointů, takže já jsem celkem docela dost zvědavý, kolik mi toho bude trvat, nebo jak dlouho mi to bude trvat. A hlavně kámo, kolik budu mít smrtí, protože máme i počítač smrtí, no to bude vtipný. Let's go, budeme se o to vrhnout, hele, já si teďko tady přeskáču takhle sem a hop, dobrý, teď se to teďko dál, ještě teďko musíme. Pojď, dobrý, hele, kámo, tohle bude tak, tyjo. Máme další checkpoint, takže parádička, kámo, já se tady budu muset extrémně soustředit na nějaký ty beaty, protože jestli se nebudu soustředit, tak to bude úplně totálně jako v řití. A hop, dobrý, kámo. Tam to je teďko bylo to přeskočení, to bylo fakt jako totálně jen tak, kámo, ale já ti říkám, že tohoto nedopadne dobře, pojďme na to, bum, jsem tam, skvělý, počkej si, a pojď, ne, kámo, já to fakt budu muset ještě nějak lépe vychytat, dobrý, jako už jsem tak nějak dobře říkal, že vždycky to pípne třikrát a potom se to přehodí, takže pohoda, pojď na to, hop, dobrý, tak, skvělý, říká se, ono má fakt jako, musím se dát prostě pozor na to pípání, já jsem teďko demen, prostě musím se dát pozor na to, že kdy to přesně pípne a když to pípne třikrát, tak je prostě konečná a máš to hotový, a zatím jako pohodička bych řekl, a hop, dobrý, jsme na dalším checkpointu, kámo, pátý checkpoint, zatím jako easy, baďme by mě docela zajímalo, co je sakra tohleto, ty krásy, jak na to koukám, tak jako, tady budem si ještě muset dát pozor na to, jakoby, jak jako přeskakovat na žebříkách. No tohle to bude ještě kámo mega vtipný. Hele, počkej si, tak, ne, jdem dál, easy peasy, ty si počkej. A jdem dál, jasný. Kámo, počkej, ne, už se to skoro byl, já jsem neskočil, no má na konec. Dobrý, to se už doskočím, ne, dobrý, konečně. Bej dvě, ale řekni mi, co je sakra tohle, to jsou nějaký bloky jako s králíčkem, že ti to dá prostě jump boost nebo co? Jo, fakt, že jo, jump boost 4 ti to instantně hodí, no tak to je parádička tohleto, kámo, mé. Zajdel jsem tady úplnej. To je cool, takovýhle prostě bloky, takže v podstatě máme tady úplně totálně zase dva nový bloky, na který si musíme dávat pozor. Máme tady samozřejmě slima, máme tady zajíčka a vlastně třetí blok je tady ten kvarc nebo co to je. Ten kvarc vlastně nedělá vůbec nic. No, prostě musíme dávat jako úplně na to úplně totální pozor. Hele, dobrý, jdeme pokračovat dál. Já jdu teda tady odsud na ten modrej. Teď si přeskoč na. Ne! Kurňa! No, kámo, pro mě to ještě bude docela jako mega vtipný. Já vám říkám, že prostě tady se ještě nasmějete, jak já to nebudu dávat, jo. A dobrý, zatím je teďko v cajku. Myslím si, že možná ty první byly daleko jako těžší. Počkej, veď, musíš skočit teda tady na tohleto a na ten zajíčka. Teď si prostě já spíš jako ještě chviličku počkám tady na tom bloku, abych když tak třeba se vám samozřejmě nespadl hned do vojdu. A dobrý, jdem tudy a ne, moc rychle. To jsem trošku jako nechápal, proč jsem takhle blbě teďko skočil, to si říkám, že jsem fakt byl jako úplný totální dement, ale počkej, teďko bych to možná mohl stihnout, dobrý, easy, mám to. To tady je ten zajda, co to jako znamená, jo, počkej, on to je co nahoře, já jsem si toho bloku tam nahoře nevšimnul, bože můj, dobrý, hele, tak jsem tady, dobrý, zajda, tamhle na to skoč a červený bloky, easy, dobrý, jsme tady, ježišmarja, kámo, tady musím přeskakovat z bloku na blok, ježišmarja, tohle bude ještě vtipný, tak počkej, tak já si počkám na ty modrý bloky. Tak pojď tudy, ano, přeskakuj dál, teďko bude růžovej, ano, teďko nahoru, sem, ne, kámo, tohle je jeden velký chaos, tohoto obíčko mě přijde, počkej si, a přeskoč na to, dobrý, a dolů, tak, dobrý, ne, zajdel, tak pojď ještě jednou, kámo, zajdou honem, dotáhnu tě tam, nedotáhnu, bože, tak pojď, kámo, teďko to táčkám, já ti věřím, dobrý, jsme na zajdovi, konečně, a už se konečně můžeme dostat na konečnou, počkej, co je tady tohleto, ježišmarja, neříkej mi, ne, já musím přeskakovat ještě úplně totálně jinak, ježiši Kriste, to jako
takovýhle had, no tak tohle to ještě bude docela zajímavý. Pojď na druhou stranu, tak? Počkej si, bude modrá. To musím to kámo tak načasovat, ta šílený. Let's go, pojď. Ne, kámo, teď se to prvnou propadlo, já se to vykašlu. Kámo, to s tím hadem je úplně totálně mega těžký teďko, jako. Zase blbě načasoval, ježiš. Pojď, kámo, teďko ti věřím, prosím, ne, nemizí to. A pojď, bloky, dej si pozor. A dobrý, sebe to konci. Díky bohu. Ježíš má, to je fakt mega těžký pro mě, teda fakt jako s tím hadem. Jsem idiot, zase takhle spadl a dobrý, ne! Kámo, já jsem úplně mizerný tady s tím hadem, to je úplně šílený teďko. Dobrý, ale jdeme dál, a tady máme dalšího zajíčka, dosaď si prosím tě tamhle dolů a skoč tam, easy. Bože můj, no tak tady to bylo kámo mega otravný. Jsme zatím teda na 13. checkpointu a už mi to teda pěkně pije krev, se přiznám, ty kráso, protože tady máme zase dalšího hada a jdem teda zase znova na to, tedy. Tak kde má to, musím být teďko mega, podle mě rychlej, co se pode mnou úplně totálně propadlo, co to sakra jako bylo, bože můj. Takhle, počkej, pojď znova, vyskákej nahoru. Dělej, skákej, pojď, dobrý, další hadisko. Kámo, tady musíme, ne, teď to taky nestíhám, Ježíš Maria. Kámo, tohle je takovej pain teďko. Kde je prostě daleko víc věcí už najednou, tak jste potom úplně totálně jako v hajzlu, bez legrace, čučáte, už mám lidi 34 smrtí, co se tu děje. Kámo, jsem tam, ne, co to kurňa. Kámo, proč tohle ta stage mi dělá největší problémy, můžete mi to vysvětlit, to je strašný, úplně totálně mi to tak vytáčí. 43 smrtí už mám, kámo, prostě ty smrti furt jedou vejš, to není až možný, bože můj. Kámo, pojď, jo. Kámo, já jsem teďko tak mega happy, že jsem to konečně dal, ježišmarja, tohle to byl fakt pain. No, teď mi vysvětlete, co mám dělat sakra tady, proč je to tamhle v dálce, jakože, jo. O což já budu muset vyskačit nahoru, teď budu muset přeskočit tamhle na to modrý a pak přeskočit někam dál, no to bude fakt mega těžký. Dobrý, nemá to, teď jsem to tady teda nějak dal a hop, dobrý, jsem. Teď si mám tady dát zase podle mě znova hada, teďko jsem. Jasně, ne, kámo, to fakt musíte takhle totálně se jako si to nějak jako načasovat, ježišmá, co to zase je. Tak jo, jdeme na to teda, hele, počkej, modrá, jasný, easy a takhle růžová, super, teď mám hadisko tady, teďko přeskoč sem, teďko potřebuju, tam to teprve nebylo. Kurňa, kámo, tak to je mega těžká stage, už teda se přiznám, to jako vůbec totálně nechápu, jak mám vůbec jako dávat dohromady. Kámo, počkej, jestli to je teďko nahoře, teďko, ne, já vlastně musím na to růžový teprve přeskočit. Už mi to trošičku dává jako logiku, no, už asi možná trošičku jako chápu, co vlastně teďko mám reálně dělat. Dobrý, ale zatím se jako učím, no, co se dá jako reálně dělat. Počkám si teďko, až mi to teďko tady dojede sem. Tak, teďko přeskočíme. Ne, to zrovna se to muselo přehodit. Kámo, tak z té stage mi úplně totálně jde hlava kolem, bez legrace. No, teď jsem to zase nestihnul. Ježíš, mám moc brzo, kámo, moc brzo. A teď jsem na modrý, easy, počkej si. Tak, růžová, a teďko prosím tě na ten slime blok a teďko teda sem na zajdu, já musím přeskočit, to už není možný. Kámo, to je jak na schvál, kámo, bez legace, tohoto už je fakt na schvál. Dobrý, hele, tady pojďme na slime blok, tak přeskoč na zajdu a vyskoč tam. Konečně! Dobrý, pojďme se vrhnout teda dál. Koukám, že tam teda máme nějaký bloky, který asi vrhnutě mi dá jako extrémní speed, nebo ne, jakože můžu levitovat, nice! Aha, tak to vypadá celkem taky docela jako zajímavě, ne, že ne? Takže pojďme, pohodě, ne. Vidím to asi teďko ještě jednoduše, já se možná na nějakých těch blokách možná za chvilku jako zastavím, že vlastně vy na ně máte jakoby doplout. Dobrý, hele, pojďme ještě dát, ne, to jsi měl to skočit, tady na ten blok, bože můj. Pojďme teda pokračovat zase zpátky dále, pojďme to, takhle, teď si počkej. Tady si počkej. Tak a teďko by si mohl doblout sem. Tak tamhle dál, ještě a seš na dalším. Konečně. Ježišmarja, co je zase tady tohleto? Tady máme nějaký šulkry, který mi dávají ty nějaký konstantní damage. Mně přijde ty krása, to se mi už moc jako nelíbí. Aha, můj se vás nesmí dotknout. No, tohle bude ještě vtipný. Takže mi ještě mi chce říct, že to ještě mám jako takovýhle blbosti mám přeskakovat. Jo, takže asi jo. Ježišmarja, přeskoč to, dobrý. Easy, jsme na dalším konci. Kámo, to je šílený. Takže jak to vypadá, tak teda, jo, jenom když je něco spuštěnýho, tak to teda funguje, ježiši. Ok, takže stačí si teda dávat pozor bohu, no bohužel, možná bohu díky jenom jako by na jednu barvu teďko. Tak, easy peasy, teďko jdeme teda sem, vyskoč, jasně, teď potřebujeme modrou, tak pojďme mu dát sem, ano, přeskoč to, jdem dál, dobrý. Jo, celkem jakože chaosíček bych se přiznal, ale už je to nej tak hrozný, jako to teďko před chvíličkou jako bejvávalo, co se týče nějakého toho jiného chaosu. A dobrý, hele, zatím pohodě, zatím pohodě, zatím teďko zvládám.
zvládám. OK, jsme teďko tady na té. Ne, kurňa růžový. Pojďme teda zase zpátky na růžovou, tak teď si musíš počkat, vyskočit si. Teď si zase přeskoč vedle, vedle, kámo, teďko nazajdu rychle. A tam musíš asi počkat. Dobrý, jsem tady, kámo, jsem tady, jsem ready. Tak růžová, růžová, teď si počkej, teď si počkej. Modrá, modrá, kámo, požá. Ne! Ježišmarja, já vždycky úplně to tady asi zapomenu skočit, nebo já nevím, jako v čem je prostě problém, že se tady prostě jako takhle vyvádím za zmatky, to je hrozný. Dobře, jsme na Zajdovi, vyskoč nahoru, dobrý, děťko, pojď sem, hele, vyskoč si, ne! Bože můj, to už mi fakt vytáčí. Pojďme pokračovat ještě dál, tady si vyskoč, ano, takhle, pojď na Zajdu, tak jdeme tamhle na Zajdu, sem, jasně, ne! Blbě jsem zase doskočil na roh, bože, tak pojď ale, no tak. No tak, dobrý, pojď, checkpoint, jo, jsme na checkpointu, jsme lidi na 20. A já si myslím, že na té 20. to tady bez legace můžem krásně ukončit. Vypneme hudbu, protože teďka už nepokračujeme. Lidi, tady to ukončíme, pokud chcete další pokračování, jestli chcete druhý díl, tak hoďte like a dáme dalších 20 stageů. A ty kráso, ne že ne, a mě se to mega líbí ta hra, jenom je to teda už fakt jako pěkně na nervy, že jste jim si dávat na daleko víc věcí pozor a myslím si, že se to bude daleko víc stěžovat. Takže asi tak, uvidíme se příště a zatím se mějte, zatím. Čus.